Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a jak už jsem vám sliboval v minulém videu, tak uděláme skleněnou kopuli a upravíme příkop. Jak vidíte, už nemám žádné sklo a mám jenom 16, žádné tyčky a jenom 16 skla. Uhlí je daleko vydatnější, to tu všichni víme, ale bohužel potřebuji jídlo, dám si do steak. A mám i tyčky. To znamená, že si uvařím písek do jedné tyčky a potom si uvařím... tak to ne, to okamžitě skončím. Hned jak se toto dovaří, tak skončím. Sklo si samozřejmě vezmu a z poslední tyčky, jestli se mi to teda povede, uvařím tady jeden steak. I když o tom silně pochybuji, ale modlím se, protože tak bohužel teda nevyšlo, tak se s ním syrový. Abych přece jenom přežil tyhle kruté časy. Co, já mám i chleba, tak to jsem měl sníst chleba, ale teďka to nebudeme řešit, co mám a co nemám. A jdeme to postavit. Já si zeskrím most, ale jak vidíte je noc, takže... To bude trošku těžší, protože se tam bojím vyjít, protože jste viděli, jak jsem dopadl minule. Zatím si udělám pouze toto a potom... Teďka se modlím. Ty potřeboval jsem zbytečně, cože on je tady? Bohužel lidi, ale... Doufám, že ho zabiju. Jo. Už jsem se lekl. Rychle přiběhnu. Bohužel, jak vidíte, tak disk jsem v té zbrklosti úplně zkazil. Výšku mám dost, ale to z čeho se vypaluje, což je dřevo nebo uhlí, nemám vůbec. A torčky bych taky asi měl někde mít. Ano, mám dvě, protože jsem ty dvě, jak si pamatujete, při díle dolování bohužel ztratil, jelikož jsem je zapomněl v té jeskyni. Já mám sazenici dobu, tak si asi v domě. Koukněte se na mě. Tak si v domě postavím dub, asi, jestli se mi to teda povede. Ale já nemám asi bohužel hlínu. Ne, počkejte, ono se rozednívá. Tak to si připravím na den. A vyjdu ven, si natěžit dřevo, dřevo, abych tento tunel doudělal. A hned jak si natěžím dřevo, tak začnu okamžitě doupravovat ten můj příkop. A jinak vám děkuji za to, že si koukáte na tyto videa. Jak už jsem říkal v minulém videu, za 5 hodin 9 shlédnutí. To je opravdu pro mě velmi potěšující. A všem bych vám chtěl hodně poděkovat, kteří se tady na to koukají. Tak se rozednilo. Tak jdeme na to. Já asi napřed... Já nevím, jestli mám jít napřed pro dřevo, ale zatím jsou tu ty obludy, tak já zatím budu upravovat příkop. A až poté.
toto dělám, protože se mi to teď nějak nepovedlo, ale zatím teda doopravdy nepříklad, jak už jsem vám sliboval. Jak jste viděli v minulém díle, trošku jsem zkazil ten příkop, jak jsem kopal dál, ale to nevadí, já to napojím do mého domu a budu se mít cestu, takže to bude výhodné. Ale bojím se, že mi nevystačí lopata. A to je asi bohužel i pravda. Jelikož mi nevystačila ani ta minulá a tahle už byla načnutá. Takže až ji domy potřebuji, což bude za chvíli, tak půjdu na lov dřeva. Protože dřevo je v Minecraftu celkem důležitá surovina, ale já ji potřebuji, ne abych si z ní vyráběl nástroje, ale abych si udělal, jako jsem říkal, tyčky. Protože z tyček se dá také vypalovat. Takže tady domlátím, tady s lopatou a jdeme na to. Můžeme si vzít cikeru a tady ji máme, dobré. Jdeme tamhle dozadu, snad se nám ten náš domeček nestratí, že ano. Tamhle rovnou vidím maso. A samozřejmě, že se sbírám tamhle i cukrovou třtinu, možná. Ale pro mě teďka hlavní priorita. Jo, ještě si možná v domě zasadím ten strom, když to bude, to jsem vám říkal. Protože tam budu takový, když mi tam běhne ta příšera, jak jste viděli, tak tam budu mít nějakou uličku třeba, bunkřík, prostě schovku proti němu. A jelikož jste viděli, že se ty dřívka rychle opotřebují, zničí. O, uhlí. Tak to jo. Tak to je teda lepší než tady dřevo. Najít uhlí. Vím, že tohle jsou nudné začátky, ale jestli znáte Minecraft ostravsky, tak ty taky měly nudné začátky. A já potom, když se kouknete na jejich 50. video nebo 30. video, tak prostě uvidíte, že už byly velmi dobré, měli krásný dům v jeskyni, ano. A prostě krásný. Tak já až udělám tento domek a prostě až budu takový vyspělejší, tak také se budu snažit o pokrok. A možná si postavím vilu z pískovce. O tom také uvažuji, ale pískovec je celkem vzácný a... No tak já asi kašlu na dřevo, když tady je tolik uhlí. Ale můj krumpář bude za chvíli vypotřebovaný. Takže, ale aspoň vím, že tu je naleziště. Sakra, voda. Odvěký visítel. Kraftění. Toto je úplně nejhorší, když je voda. Takhle pod vodou, když je uhlí, tak je to celkem náročné vykutat. Jenže to za to samozřejmě stojí. To je výhoda, když máte jednu bublinku a vyjedete nahoru, tak se vám to okamžitě nabije úplně. A poté si vy to... Poté si až natížím to uhlí, vypálím sklo, dělám tunel a toto video zase ukončím. V dalším díle půjdu prozkoumat blízké okolí. A říkám blízké, protože vzdálené okolí opravdu prozkoumávat nemůžu, protože ještě nemám nic moc dobrého. Takže jdeme na to. Jinak, jestli se na toto kouká nějaký člověk, který uvažuje o koupi Minecraftu, nebo o stažení na Uložto, tak to doporučuji, tuto hru, velmi, protože se tu učíš, jak vlastně hospodaření. Tady to je, tahle hra je na hospodaření úplně jako
bezvadná. Tato hra před několika měsíci mi ukázal kamarád hru, který ke mně mimochodem v pátek bude spát, tak možná taky nějaké video s ním natočím. Ale ukázal mi hru. Hráli ji ve škole, tak jsem ji chtěl také zkusit. Já si ji stáhnul a jsem velmi rád, protože mě to naučí spoustu nových věcí a je to zajímavé. Tak já si vypálím sklo a půjdu prozkoumat zatím. Jen tak jako. Nebo víte, já půjdu zatím ještě do toho příkopu. Když jsem spadne obluda, tak jestli se tu někde náhodou nedostane ven. Tady to zazdím. Tady ať si skáče, jak chce, tady se také nedostane. A jinak, také, až budu dělat ještě možná dneska, jak už jsem jednou říkal, na Grand Theft Auto San Andreas, tak také do komentářů, až to udělám, mi napište, jestli chcete spíš, abych dělal různé příběhy, nebo abych spíše dělal takové honičky s policajty a však to znáte. Ano. A sakryš, tady máme menší komplikaci. Tak já to asi budu dělat tady. Ale to bylo nudné, to udělám za kamerou. Takže si to udělám už jenom schody. To přeskočím. Tak já se tam přeskočím, tady jsem. Tady to ten příšerám také zazdím. A děkuji vám, že jste se na tohle video koukali. A už jenom dodělám. No tak. Já ten tunel udělám za kamerou. Takže děkuji vám, že jste se na toto video koukali a doufám, že se budete koukat i na další a do komentářů mi napíšete to, co jsem vám tady říkal. Tak, děkuji a mějte se dobře. Čau.